Přátelé, vítám vás v Angáru 19, k belském rodinném a komunitním centru. Při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dneska s Gabrielou Knapovou. Ahoj, Gabrielo. Ahoj. Gabriela je úžasná a inspirativní osoba a já jsem vám ji chtěl představit. Gabino, ty jsi jediný člověk, který si sem přišel a měl vlastní židličku. Výhoda. Jak to člověk udělá, aby se k té vlastní židličce dostal? No, to musí být strašně šikovnej, třeba jako já. A stačí se tak nějak projet na motorce na konci sezóny, kdy padají kaštany, zrovna v té době, a udělat takovou myšku na silnici a on to třeba podklouzne a pak trefí protijedoucí náklaďák. Jak se s tím člověk vyrovnává? Tak ty začátky jsou samozřejmě těžký, že jo? To určitě nebudem nahávat, že ne, ale já na ten svůj naturel mám pocit, že jsem to zvládla docela dobře, že člověk byl půl roku na rehabilitaci nebo v nemocnici v Motole, pak nějaká rehabilitace. To je se vlastně vrátil do života zhruba až za ten nějaký rok. A během té doby ten rok je poměrně dlouhá doba, tak se tak nějak jako v té hlavě urovná, ale samozřejmě je tam strašně důležitá ta podpora z rodiny. A ty jsi měla předtím zajímavý život, ty jsi byla v Americe, tam jsi si vydělávala nějaký čas, měla jsi za sebou střední školu plnohodnotně. Jaký je ten zlom? Jaká byla ta tvoje první myšlenka, když jsi se probrala? Tak já jsem na to úplně zase tak hned nepřišla, jo? Protože když se takovýhle úraz stane, vlastně nějaký míchy, tak ty lékaři okamžitě neřeknou verdikt. Ač teda vidí, že ta mícha je nějakým způsobem poškozená, tak u každého to samozřejmě trošku jinak. A nejdřív je tam otok míchy, který může za pár týdnů splastnout a člověk bude běhat tak jako dřív. Ale v mém případě to se tak nebylo, já jsem tu míchu měla víceméně přerušenou. Já tenkrát, co si pamatuju, tak jsem se po třech dnech probudila z bezvědomí, nebo prostě asi umělý spánek tam nějaký byl. A teprve se zjistilo, že nehejbu nohama. Takže se šlo potom, kde ten problém je, a zjistilo se, že mám teda rozdrcený obratle. A pak zase jsem nějak tak jako chvilinku spala, takže já víceméně takový to plný vědomí sama sebe si uvědomování bylo asi až týden po té nehodě. A ta první myšlenka? Proč já, že jo, samozřejmě. Jaký jsou aktivní části tvého těla? V podstatě jenom ruce mi fungujou. A záda? Částečně. Kousek. Ale ty jsi to nevzdala. Spousta lidí by si vzala nějaký berličky jako drogy, alkohol a podobně. Tebe motivuje něco jiného. Ty máš svoji drogu a to je adrenalin, jak jsem pochopil. Jo, já to měla i samozřejmě předtím, právě proto ta motorka, že jo, nehoda z motorky. Ale já mám pocit, že tím, že jsem se zlomila, tak se to trošku ten adrenalin ještě jako víc popustil úzdu a že to ještě jako horší se mnou, no. No a nevzdala jsi to vůbec ten život, že jo, plnohodnotně máš rodinu, manžela, děti. Jaký je to být mámou na vozíku? Něčím jednodušší, samozřejmě něčím těžší. To, co člověk neubíhá, tak musí ukřičet. Zase výhodou bylo třeba to, že ty děti jsem si mohla posadit na sebe a prostě takhle jsem s nima tak nějak jako cestovala nebo popovážela je. A pro ty děti to docela je i zajímavý, i pro ty okolní děti, takže... A jak to vnímají ty děti? Moje děti? Já myslím, že to vůbec necítí jako handicap, protože se mnou dělají nějaké věci, naopak i ty, kterým by normálně jinak nepřičuchli, s mužem dělají zase další část věcí, takže já si myslím, že to naopak berou jako výhodu a já jim to samozřejmě nepodávám tak, jako, že to je něco špatného, já z toho dělám samozřejmě nějakou přednost, takže oni to i tak mám pocit, že vnímají a nemám pocit, že by byl nějaký, nebo že by se cítili méně ceně, nebo že by se za mě stydili, nebo tak. Ty jsi říkala, že pro tebe je tou drogou adrenalin. Vrátila jsi se k motorkám? K motorkám to už nejde, ale k čtyřkolkám ano. Takže těma aktivníma částma těla, jako jsou ty ruce, jsi schopná ovládat čtyřkolku? A vůle?
Jo, jo, normálně na ní jezdím, tak když přijde nějaká boule, tak třeba skočím na jednu stranu, tak jako půl zadku mi visí ven a pak další boule a to doufám, že mi to zase hodí zpátky, takže já tam tak jako poskakuju, ale dobrý, nevypadla jsem vlastně ještě ani jednou, dvakrát jsem to na sebe převrátila, ale nevypadla jsem, tak jako že jsem se držela jak blecha, to já se zase jen tak nedám. Ty dokonce na těch čtyřkolkách i nějakým způsobem závodíš. Co to je vlastně za soutěže? Jsou to takový sranda závody mezi náma handicapovanými, na žádný jako velký úrovni, ale tak je to legrace, že jo, porovnat s těma chlapama síly. A já už teďko moc ani nejezdím, protože čtyřkolku jsem měla svoji, ale tu mi potom ukradli, takže už není pořádně na čem jezdit, ale půjčuju si od kámošů a čím méně jezdím, tak potom mám víc štěstí při těch závodech. Takže většinou jim vypálím rybník. A na motorce si seděla, já to si pamatuju, tak si seděla na motorce dokonce s mistrem Evropy, mistrem světa. Já jsem na těch motorkách seděla víc. Nejdřív to bylo krátce po nehodě s Pavlem Vikem. Ten dělá ty různý show, že jezdí po předním, po zadním a to bylo krátce fakt po nehodě, to jsem ještě pořádně neměla srostlý záda a to jsem se tak jako z té rehabilitace odběhla a to bylo fajn. To bylo za ním, jsem seděla, oni mi radši teda přivázali, že jo, to jsem byla krátce. No a teďkon s Podmolem, Liborem, jsme si backflip střihli. Backflip to je jako když člověk jede. A to je nedávno. Strhne z řídítka dozadu a udělá hlavou vzad a otočí se do kolečka. Přistane a odjede dál. A tak. Po svém úrazu si měla tu odvahu a skočila z toho. Jo, tak to už bylo hodně dlouho po úrazu. Je to asi 2-3 roky zpátky a tak, že jo, s profikem to člověk skáče. Takže kdyby to bylo v mý moci, tak samozřejmě si netroufnu, ale tím, že vlastně jsi v rukách profesionála, tak to bylo vlastně, já jsem byla úplně v pohodě. A to, ty motorky není to hlavní. Tam jsou ještě další aktivity. Dokonce lítáš. Já bych řekla, že tak si jako, spíš jako levituju. Ve vzdušném tunelu, tady v Hurricane Factory, kousíček od vás, tak tam mám moc ráda, tam jednou, dvakrát týdně. Když není covid, tak teda zajedu a polítám si. A jak to vlastně vzniká? Tam je vzduch vháněný do jakého tunelu a ten člověk je jako jakýmsi papírkem, který tam jako Tak. Ze spoda jsou turbíny veliký, oni tam samozřejmě sílu toho vzduchu můžou ovládat, takže těžší člověk potřebuje víc toho vzduchu a je to v podstatě, to simuluje volný pád. Ale letěla si i letadlem, dokonce stíhačkou. Bylo to krásný. Já vlastně jsem měla kamaráda, teď už teda lítá tam nahoře mezi andílkama a byl úžasný, ten měl spousta koníčků, motorky, to říkal s motorkou, ale že ne, jakože to mě to nevezme, ale do oblaku mě několikrát vzal, takže jsme spolu byli třeba v Americe, tam jsme si půjčili letadílko a polítávali jsme tam Florida, Alabama kousíček taky. A občas mi to teda i nahoře půjčil, což byl perfektní zážitek. Já jsem vždycky říkala, Ondro, já bych si i troufla třeba jako vzlítnout a s přistáním radši ne. No nakonec jsme to nerealizovali, ale bylo to fajn, strávili jsme spousta hodin ve vzduchu. A tenhle ten člověk měl samozřejmě kolem sebe další lidi, ač třeba lidi, kteří dělají akrobaci, to jsem taky letěla v letadílku akrobatickým, a tak mi zařídil i tuto stíhačku. Takže něco akčnějšího, třeba lyžování na vodě. Já si neumím představit, že tím, že bych hejbal jenom rukama, že bych si lehnul na vodu, nebojíš se toho, že najednou spadneš do té vody a neuplaveš to? Zrovna si teda trefili, to je jedna z mých nejoblíbenějších činností nebo sportů. To fakt miluju. Nebojím, plavu. Jo, každý člověk v podstatě plave, a takže se nebojím a hlavně mám na sobě i vestičku, i kdyby náhodou, že jo, ale je to skvělý. Já mám pocit, že čím míň člověk to tělo ovládá, tím líp vlastně tu vodu potom zvládá, protože naopak, když se s tím člověk pere, že jo, přes sílu, tak ta voda jako to na ní úplně nejde. Ale ten pro vás prostě ten tah vlny, ono tak jako se všechno hezky krásně srovná. Dokážeš všechny ty svoje aktivity srovnat s tou rolí té matky a plnohodnotně? Já myslím, že jo. Já nemyslím, že by jako byla nějaká matka, která by své dítě zanedbávala. Já si myslím, že to jde docela dobře. Spousta těch koníčků dělají se mnou, že jo. Třeba jezdí se mnou na koni, vždycky máme jednoho koně a všichni se na ní vystřídáme. Plaveme spolu pravidelně jednou taky týdně.
Takže a i další ty aktivity, že jo, když na čtyřkolky, takže by taky chtěli, tak trošičku kousek se svezou kolikrát. V podstatě všecko dělají tak jako se mnou. Když jsem na tebe teď čekal, než přijedeš, tak jsem čekal, že vystoupí paní, budeme jí muset vyndat vozejček a budeme jí do něj muset usadit a přijede třeba s asistentem a podobně. A vystoupila suverénní ženská, která si sama vyndala vozíček, sama si do něj zamknula si svoje vozítko a nějakým způsobem se dopravila úplně sama, nikoho k tomu nepotřebovala a přitom používá, jak říkáš, používáš jenom ruce. Jaký to je být takhle soběstačný? Jak dlouho to trvá, než se k tomu člověk propracuje? No, člověk musí být soběstačný, to přece nejde, aby byl na někom závislý, že jo? No, tak během toho roku, co člověk projde tím špitálem a tou rehabilitací, tak v podstatě by měl jako vypadnout nějaký jako schopný vozejčkář, který pokud má aspoň ty ruce zdraví, to tak nějak jako sám zvládne, že jo? Ale je pravda, že člověk se celý život učí, na něco prostě přichází, nějaký vychytávky prostě má, ale mně to jako přijde jako samozřejmost, no. Jako dávám si takový jakoby menší cíle, a který se snažím prostě postupně tak nějak jako dosahovat a to mi dělá samozřejmě šťastno. Jo? Nemá smysl se dát prostě něco, co člověk ví, že jako jen tak nedosáhne a být z toho zkroušený, že to prostě nejde. No? Lepší prostě takovýma malýma prostě krůčkama si k tomu dojít a vlastně i ty maličkosti tím pádem tě potom jako dělají happy. Čeho bys ještě v životě chtěla dosáhnout? Třeba bylo fajn, kdyby v těch hubech jednou třeba nebyla na posledním místě, ale třeba jako trošku jako vejš, no. Na to jsme zapomněli. Tvoje bobování. Vlastně letos poprvé jsem zkusila závodit na bobu v ledovém korytě, ale samozřejmě v Čechách není jako kde trénovat, takže a ještě covid byl, že jo, takže nebylo ani kde to vyzkoušet předtím, než se rozhodnu, jestli do toho půjdu nebo nepůjdu, takže jsem rovnou odjela do Švýcarska, Francie a rovnou mě pustili tím ledovým korytem a prostě děj se vůle boží, no. A výsledek? Přežila jsem tady. Bylo to fajn, skvělá zkušenost, úžasní lidi kolem mě a nedůžu si představit, že bych jako už tam do toho bobu nikdy nesedla. Ač jsem si po pár jízdách říkala, že jsem byla jako celá jako domlácená vevnitř. Říkám, ježišmarja, mám tohle, to já zapotřebí, uteču, jo, ale... Neutekla. A ještě bych se vrátil k jedné věci. Co ti ta nehoda vzala a co ti dala? Tak vzala mi ten můj pohyb, že jo? Neomezený v podstatě. Dala mi spousta věcí, myslím. Jiný náhled na život. Člověk potkal úplně jiný lidi, ale krásný lidi. Možná jakože vnitřně ještě hezčí. Vyzkoušela jsem spousta věcí, ke kterým myslím, že by jsem jinak jako nepřičuchla. By mi to možná ani jako nenapadlo. Spokojila bych se možná s tím málem, co mi ten běžný život přináší, že jo? Mám dvě krásné zdraví děti. Já myslím, že mi toho dal hodně. Ty máš osobnostní moto, který je užívej života. Je to záležitost, kterou opravdu tak cítíš a doporučila bys ji dalším lidem, anebo je to jenom tak, že si to tak jako občas myslíš? Ne, Ježíš, ten život je strašně krásný, krátký. Musíme ho užívat, že jo? A to, co všechno krásného kolem nás je. To nejde prostě, jenom někdy být zalezlý a nevyužít tohleto všecko. A ono ještě těch spousta věcí určitě vyvstane, jo, co člověk by chtěl časem zkusit zažít. No, je toho fakt jako spousta. Já děkuju Gábině za její inspirující slova. Vy užívejte života a někdy v Hangáru 19 zase na viděnou.